komutovští zahnali Švédy na ústup. A drží pozici. Avšak zničené dělá. Když nikdo nenapraví. A proto vysílají jízdu. Jezdci vrhají zapálené pochodně na vozy a pokouší se vyvolat zmatek. Střílejí všichni. A druhý útok jízdy. A skutečně jízdním jednotkám se daří povozy zapálit. Za této situace vznikla panika, která přeje obráncům. Koně, povozy a dezorientované skupiny Švédů jsou pro komutovské snadným cílem.